Ahoj, jsem Miluška Matoušová a dnes se vás zeptám na jednu věc. Jak řešíte dárky pod stromeček? Protože ač by Vánoce měly být svátky klidu, lásky a souznění, bývají často spojené s hořkostí, že jsme darovali něco, co se nelíbilo podle našeho očekávání. Není lepší tomu předejít? Já tohle znám velmi dobře, kdy se střídala období, kdy jsme vymýšleli, jak koho obdarovat. Koupit nějaké překvapení, pak se často netrefíte a překvapíte spíš negativně. Nebo se zeptat, co chtějí a to jim koupit. Ale i s tím se nemusíte přesně trefit do toho, co chtějí. A nebo jim dát peníze, ať si koupí, co chtějí a my to jenom zabalíme pod stromeček. Je to vůbec potřeba balit? Nebo si třeba kupovat dárky maximálně do 50 korun? Nebo jenom dávat si ručně vyráběné dárky? Nebo se nedávat prostě vůbec nic? Jenom se domluvit, že spolu strávíme čas? Znáte tyhle ty otázky taky? Někteří lidé to šíleně řeší a některým je to úplně jedno. Jenže vy potřebujete najít nějaké obecně platné řešení, když jste rodina, ne? Já jsem získala pocit, že tohle domlouvání kolem dárků mě vysilovalo úplně nejvíc. A tak jsem toho nechala. Naše děti ví, že od nás pod stromeček dostanou cokoliv za určitou sumu peněz. A je na nich, co chtějí a jak to chtějí. A tak si to každý řeší po svém. Někdo chce překvapení, někdo chce konkrétní dárek, někdo chce přidat peníze na něco většího a my se přizpůsobujeme. Zjistili jsme totiž, že největším dárkem je respektovat, jak to chtějí druzí. Vždyť je to safra dárek pro ně, tak bychom ho měli dát tak, jak to chtějí oni, ne? Je to tak jednoduché a tak dlouho mi trvalo, než mi to došlo, že dárek by měl potěšit dotyčné a že jenom ten dotyčný ví, co ho potěší. Nezáleží na mě, jaký pocit pod stromečkem mám já z dárku, které jsem darovala. Ale přece jaký pocit mají ti, které chci potěšit. No tak to nechávám na nich. A taky jsem pochopila, že všechno to organizování kolem dárku bylo jen výplodem mojí snahy mít to podle sebe, protože já jsem cítila, že by to mělo být zorganizováno jaksi jednotně, tudíž z mého pohledu spravedlivě. Tenhle postoj je ale jenom můj v mém vnímání Vánoc. Druzí to tak vůbec mít nemusí. A tak puste svou představu o dárcích pro druhé a darujte to, co chtějí oni. Mně se moc ulevilo a doporučuji to i vám. Děkuju, že vás můžu inspirovat a krásné vánoční přípravy.